Dobrý den, ke svému překvapení jsem zjistil, že zde máme již 500 odběratelů. Vím, nebo spíš tuším, že kolegové youtuberové podobné kulatiny vždy slaví nějakým videem, tak říkajíc navíc. Jsem asi trochu morbidní a proto se nezlobte, když to oslavíme krátkým vyprávěním, ve kterém se dozvíte, jak vypadá, když se skutečně rozhodne GRU někoho otrávit. Tím nemyslím tu frontu lidí, dlouhou jako seznam našich bývalých ministrů zdravotnictví, kteří měli tragický útok zlovolné GRU přežít. Tady si představíme případ, kdy to GRU myslela skutečně vážně. Ano, tohoto chlapíka už znáte. Polní velitel Chatab, bojovník za svobodu a demokracii v Čečensku. Až na to, že měl pocházet z města Arar v Saúdské Arábii. Jeho rodina byla zřejmě zámožná, protože v roce 1987 poslala mladého muže na studia do USA. Tam však dlouho nezůstal. Brzy se připojuje k mujahedinu v Afghánistánu. Po sovětském odchodu si nemůže na nedostatek práce stěžovat. Cvičí islámské bojovníky v Tádžikistánu a Uzbekistánu. Blízkne se jako velitel jednoho z útoků na ruské pohraničníky na tádžicko-afgánské hranici. 25 pohraničníků padlo. Pak se přesune s dalšími 200 arabských dobrovolníků do Čečenska, aby vypomohli ve válce svým muslimským souvěrcům. Tam zakládá sabotážní a teroristické centrum pod jménem Kavkaz. Bylo v něm cvičeno najednou až 1000 ozbrojenců, které učilo 40 instruktorů z Afghánistánu a Saúdské Arábie. Příprava probíhala během 3měsíčního kurzu. Mladí lidé ze Severokavkazských republik, stejně jako Rusové, Tataři, Táčici a Afgánci, byli vycvičeni ve vedení vojenských a teroristických operací. Školící středisko mělo vlastní mešitu, ubytovnu, nemocnici, jídelnu a pekárnu. Za celou dobu trvání střediska bylo vycvičeno asi 10 000 teroristů. Financování tábora bylo dobře zavedeno. Chatab dostává nemalé peníze od Al-Haram Islamic Foundation, neziskové a dobročinné organizace se sídlem v Saúdské Arábii. Opakované výhrady Ruské federace vůči této neziskovce nebyly brány na mezinárodním poli vážně. Teprve v roce 2004, kdy se objevily informace o financování teroristických útoků na některé americké cíle, USA docílilo v OSN rozpuštění této organizace. Věří se však, že pod jinými jmény pokračuje ve své činnosti. Chatab se stává brzy známým, obklopuje se skupinou asi 200 bojovníků, kteří jsou mu absolutně věrní. Provede několik úspěšných útoků proti ruským federálním silám. Proslulým se však stává zvláště díky své krutosti a bezohlednosti, s kterou likviduje zajatce, ale také i lidi z vlastních řad, kteří se mu postaví na odpor. V době, kdy se ruským federálním silám podaří porazit čečenské bojovníky a ti ustupují do hor, je Rusům jasné, že celé zbývající čečenské hnutí odporu stojí na několika vedoucích lidech, kteří kolem sebe zhromáždili malé skupiny souvěrců. Chatab patří mezi cíle nejvyšší priority, právě díky svému napojení na penězovody ze zahraničí. Ruské speciální síly začínají hon, avšak bezvýsledně. Chatab je extrémně opatrný a neustále uniká. Nepoužívá žádnou elektronickou komunikaci. Je si dobře vědom, jak dopadl Dudájev, který byl zlikvidován raketou naváděnou na signál jeho satelitního telefonu. Komunikuje pouze prostřednictvím poslů, kteří mu přinášejí dopisy a zprávy. Dostat se do sítě těchto agentů je pro ruskou tajnou službu nesmírně obtížné. Nakonec se podaří uplatit jednoho z agentů, který slíbí, že Chatabovi předá dopis s tak říkajíc posledním pozdravem z Moskvy. Podmiňuje si však, že nervový jed musí začít působit až za 3 dny, aby měl čas uniknout. Dále nesmí být zjištěn psem, kterého, ač podle muslimů nečisté zvíře, používal Chatab ke kontrole zásilek. Akce proběhne dobře, Chatab si dopis přečte a spálí. Agent mizí do bezpečí a 3 dny se skutečně nic neděje. Pak Chatabova tělesná garda nalezne houby a protože už tehdy mají nouzi o jídlo, připraví si z nich pokrm. Za nějakou dobu Chatab s pěnou úst umírá. Jeho bojovníci to přičítají houbám a navzájem se obvinují z chyby. Pak ale začínají umírat i lidé, kteří houby nejedli a teroristům je jasné, že je něco tady špatně. Okamžitě se snaží zadržet doručitele posledního dopisu, aby jej mohli důkladně vyslechnout. Pozdě, pošťák zřejmě nedodržoval veškeré opatření, byl Šmakuládou v dopise také zasažen a umírá. Ruské tajné služby o tom mlčí dodnes.
Pozadí celé akce začalo prosakovat neoficiálními kanály až po mnoha letech. Zřejmě nikoho nenapadlo jako pana Navalného zavolat do FSB a zeptat se, nechtěli jste mě otrávit? Počkejte pana na telefonu, podíváme se do našeho travického kalendáře. Co nakonec? Záchrannou akci Alfy a Vimpelu, kde utrpěli největší ztráty v celé historii těchto jednotek, mám skoro hotovou. Ale dělá se mi to špatně. Je tam příliš bolesti a příliš lidských tragédií.